Říjenko číslo 1 zvítězil Podíl David z Holičova. Čole, můžeš nohy! Nohy můžeš chytat! Záru, záručko, hod záru! Za hlavu strojně, za hlavu strojně! Chytni si hlavu a dolů! No, chytni tu hlavu! Je to ale, udělí mu hlava! Chytni! Chytni hlavu! Ruku nebo nohu chytni, nohu do zálu, hlavu, chytni hlavu, hlavu chytni, za hlavu do výstrojní. Ze zora chytni hlavu, strojní dolů pod sebe a za ní, běž za ní, ruku za krk, prolítni a jdu, kolem hlavy, prsama tačím, prsama a ležím, ležím, tak, no. Jo! Dobře, Sean. Já mu dám dát. To je jak... Inženýrce číslo 2, zvítězil, je to speciál Setlic, nastupuje Staničky, Alka Zamičková Brodu a Juda Dávej Zamičková Brodu. Připravuje na 28 kg a připraví se... Vyhrál, konečně! Holku si poradí.